Lukáši, aktuálně třetí místo průběžného pořadí světového poháru. Kde to bylo letos nejtěžší zatím? Já myslím, že letos to bylo docela na stejné úrovni na všech závodech. Já jsem si to hlavně užil. Nebylo tolik času na nějaký velký přípravy, protože se pohybuji často mezi Německem a Českem, ale možná proto jsem byl taky o to uvolněnější a každý závod jsme si užili. Ukázali jsme publiku, že to umíme. Každý závod byl trošku jinačí. Jeden závod jsem měl na německém koni, dva z toho pak na Landarovi. A teďka ten poslední kvalifikační předfinále, takže uvidíme, jak se s tím popereme. Jsme aktuálně v Lipsku, do startu chybí řádově hodinka, hodinka a půl. Co dělá tvoje nervová soustava? Zde nemám moc čase na nervovou soustavu soustředit, což možná není úplně na škodu. Ještě se tady snažím věnovat nějakému malému obchodu, který startujeme teďka v Německu, a pak si odskočím na start. Po startě se vrátím zase k tomu obchodu a doufám, že se to mezi tím stihnu užít a ukázat publiku to, co umím. Jak probíhá ta finální příprava před soutěží? Trošku se uklidnit, někde se možná na nějakých 15 minutek odložit, zavřít oči, vydechnout, něčeho se napít a nachystat koně a jít na start. Už jsme zmínili, že jsme v Lipsku. Jak ti vyhovuje lipská arena? Je něčím specifická? Ta lipská arena je možná o něco těžší, tam je přeci jenom ten kruh takový otevřený, hala je hodně světla, ono si myslím, že ten koní trošku vyhovuje, když to je malinko v přítmí ty tribuny, nicméně atmosféra těžší, zbytek závodu je asi ten nejlepší, co z celé té sezóny vždycky je. Na Lipsku se hrozně těším, takže se to tady chci užít. Jistě jsi podrobně prostudoval startovní listinu, takže největší konkurenti jsou kteří? Startovní listinu jsem si moc neprostudoval, až teďka jsem koukal na to, kteří kluci přijeli. A ta konkurence je vždycky stejná. 10 nejlepších se kvalifikuje na ten světový pohár, to znamená, že každý z nás může být vítěz, každý z nás může být poražený. Zmiňoval jsi, že jednou přišel bez Landara, dvakrát s Landarem, dneska tady je Landar, tak jaké je kondici a jaké je náladě, řekněme? Tak já jsem od Holek, od Petry a od Jany ošetřovatelky slyšel, že je v hodně dobré kondici, že se docela ještě před pár dnama pěkně proběhal, takže já doufám, že nám to půjde a o kondici nemám strach, doufám, že budeme oba v klidu, aby jsme tam mohli předvést ten správný výkon. S jakým výsledkem budeš spokojen? Co by tě uspokojilo a naopak, co by tě naštvalo? Tak do třetího místa budu určitě spokojený. Naštvalo by mě určitě poslední, ale on je to vždycky boj a vždycky to všechno záleží na mnoha faktorech, ale teď, když jsem viděl ty poslední závody, jak nám to šlo, tak si myslím, že my jsme mohli v pohodě zase kolem toho třetího místa a samozřejmě nejlepší místo na té medaile. Když řeknu, že finále poháru máš každopádně zajištěno, říkám to správně? Říkáš to správně, zatím jsem aktuálně třetí v poháru, takže s kvalifikací není problém, nicméně to třetí místo nám moc nepřinese. Loni jsem šel do toho finále z prvního místa, ale žádný body se nám nepřičítají, takže na finále v Kratzu to bude všechno od nuly a tam se uvidí, kdo bude ten vítěz. Mýlím se, když říkám, že Graz nepatří mezi úplné voltižní arény. Nepatří, ale my jsme i rádi, že se nachází noví organizátoři, kteří se chcou tomu světovému poháru věnovat. Bylo tam víc možností, kde se finále bude pořádat. Bylo i na rozhodnutí, jestli se nám bude pořádat v Kataru. Nakonec se od toho Kataru stoupil, rozhodl se, že bude pořádat vlastní CHI. A já si myslím, že co jsem slyšel, že Graz bude hezký závod a hlavně po Salzburku, protože to je ten samý organizátor, tak si myslím, že si to budeme opravdu moc užít. Bude příprava před finále v něčem specifická, speciální? Chystáš nějaké novinky do přípravy? Myslím, že do finále není tolik času, abych moc novinek chystal, nicméně já si musím hlavně v hlavě probrat, jak bude fungovat další sezóna v rámci pracovních povinností a těch sportovních a abych ještě příští rok na mistrovství Evropy v Aachenu mohl něco předvíc, tak pak si musím určitě probrat, jak tu přípravu změním a čemu se budu věnovat. Jsme v Lipsku, jsme velmi blízko českých hranic, dá se očekávat poměrně silná ekipa českých fanoušků. Je to pro tebe v něčem specifické, jiné, je to svazující? Svazující to určitě není, já jsem vždycky potěšený, když někdo přijde a i hlavně teda z Česka, kohokoliv tady potkáme. Teď jsem se viděl s paní majitelkou od Zuzky, takže vždycky mě to potěší, když se někoho z Česka vidíme, když vím, že tady nejsme v tom sami. Lukáši, každopádně pro dnešek hodně štěstí a uslyšíme se po soutěži. Dobře, děkuju.